Chytrá karanténa. Návrat k normálnímu životu. Jak to celé funguje? Byl jsem pozitivně testován, ihned mě kontaktuje hygienik. A co dál? Hlavně zachovej chladnou hlavu, vše má své řešení. Společně s hygienikem se pokusím vzpomenout na všechny lidi, se kterými jsem byl v kontaktu za posledních 5 dní. Všechno se provede rychle, abych ochránil co nejvíc lidí ze svého okolí. Vytvořím vzpomínkovou mapu míst, kde jsem se pohyboval. Pokud si nejsem jistý, můžu použít data od mobilního operátora. To je možné jedině s mým souhlasem. Sestavím seznam lidí, se kterými jsem byl v kontaktu. Tito lidé ihned dostanou zprávu, aby zůstali v karanténě. To mají na starosti hygienici a speciálně vybudovaná call centra. Další lidé tak chrání své okolí. Ve správný čas k těmto lidem přijede 2členný tým, který jim odebere vzorky na testy. Pokud mají vlastní auto, mohou na odběr dojet sami. Odběrový tým odveze vzorek na testování do laboratoře. Díky chytré karanténě si vybere místo, které není přetížené. Cílem je, aby se všichni dozvěděli výsledky co nejdřív. Přestože test vyšel negativně, z preventivních důvodů musí člověk zůstat v karanténě. Pokud je výsledek pozitivní, nově nakažený si projde také celým tímto procesem jako já. Spolupráce má smysl, ochráníš své okolí. Chytrá karanténa, návrat k normálnímu životu. Spolu to zvládneme.